Tak čau vágo, já vás zdravím u mého druhého videa, ale první bych chtěl poděkovat za sledování toho prvního, protože to jsem fakt nečekal, jo, prostě teď je tam skoro 250 zhlédnutí a já jsem byl rád i za těch 50, potom 70, 100, 150, 200, říkám, vy jste se lidi úplně zbláznili, fakt hej, moc děkuju, protože fakt jsem to nečekal, jsem rád, že jsme se pobavili, možná někteří nepobavili, ale já jsem se pobavil nad těma komentářema potom a tak dále, takže fakt moc děkuju a dneska si teda ukážeme něco dalšího z mojí tvorby. No a dneska si ukážeme, jak probíhá takový klasický pátek a sobotní dopoledne a myslím si, že nejeden z nás se v tom zhlédne, protože já jsem se v tom zhlédl tak na 99,6%. Všecko to začíná tak kolem 6:00 ráno, kdy tvůj moudrý telefon začíná hrát takovou nějakou nepříjemnou muziku. Nedej bože, aby začala hrát tady toto. Člověk se totiž poleká, jak zajíc na honu a s očíma úzkýma jak japonský svářeč začne hledat, kde se ta čertova krabička vypíná. Po 30 vteřinách marného ježdění rukou po displeji zjistíš, že jsi tam nakreslil tak leda žirafu, co dojí duhu. Takže zvedneš hlavu, vypneš budík, podíváš se do stropu a řekneš si největší lež svého života. Vlastně lež každého všedního rána. Ještě 5 minutek, jenom 5. Po dalších 23,5 minutách vožského spánku se zbudíš a řekneš si ty vole, ty vole, ty vole. Ano, někde i víckrát. Ty vole, to je v prdeli. Vyskočíš z postele jak klokan z kapsy a začneš hledat hadry po celém pokoji. Kurva, kde to je? Panenko skákavá. Po 3 marných pokusech dát si trénky a tričko s právním lístečkem dozadu už nezbývá čas na další pokusy. Utečeš teda do koupelky, kde to vypadá asi takto. No, ty vole. Tak dneska to budu muset nějak přežít. Pak začneš hledat svačinu, kterou si zapomněl včera večer nachystat. Zebereš teda klíčku do auta a jedeš do práce. Nebo do školy, podle toho, co zrovna děláš. Po cestě porušíš asi 3682 zákonů a pošleš do prdele pár kolem jedoucích volů. Do práce nakráčáš pěkně s úsměvem, protože jsi šťastný, že jsi dojel do práce včas a nikomu se po cestě nic nestalo. Nakráčáš si to do kanclu, sedneš si, hodíš si nohu pod stůl a řekneš si tak, dneska počkám na Fajront a půjdu dom. Leda hovno. V ten moment ti totiž dojde 6 mailů a začne zvonit telefon jak jebnutý. Vyřídíš teda to nezbytné a rázem je 9 hodin. Čas na svačinu, kterou nemáš. Vletíš teda na benzínku, kde si koupíš týden starou bagetu. Pak už věci naberou rychlý spát. Vyřídíš nějaké věci a rázem je 12 hodin a jdeš na oběd. Pošmákneš si na kuřecím vývaru, v kterém ta slépka omáčala tak jedině svoje smradlavé kopítka. Pojíš suchou rýžu s kůzkem masa zvířete, které pošlu stářím a vrátíš se do kanclu, kde ti už telefon pojezdil stůl jak slimák zahrádku. Začneš vyřizovat nějaké věci, když v tom se ozve ta týden stará bageta, kterou zněl na svačinu. Nic příjemného. Utečeš teda na hajzl. Hlavně si mobil nezapomeň! Po hodině trávené touto bohulibou činností se konečně blíží Fajront. S vypětím všech sil ještě něco poděláš, někdy doslova, a popřeji všetkým kolegům krásný a ničím nerušený víkend a 3krát jim připomeneš, že tě nemají o víkendu otravovat. Stejnak se nekerý z těch pasgřivců ozve. Sedneš teda do auta a jedeš dom. Jak přijedeš dom, tak začneš přemýšlet, co vůbec budeš do večera dělat. Můžeš jít na trénink, anebo se můžeš natáhnout, jak guma v gaťách, do svojí postele a dát si pěkných 20. Další obrovská lež dnešního dne. Bude to aspoň 1,5 hodiny. Pak už je skoro večer, takže vyrazíš do hospody na jedno 6 pivo, kde už na tebe netrpělivě čeká tvůj kamarád s nejlepším nápadem dnešního večera. Jedeme do města! Tímto zdravím kamaráda Radima. Ve stavu lehké opilosti tomu pazůrovi všechno odkývete, vletíte dom pro fajnové hadry. No co, každý má nějaké fajnové hadry. Zeberete nějaké peníze, protože to, co jste měli v hospodě, stačilo sotva na těch pár piv a vyrážíte do města. Po příjezdu do města to začíná.
Zajdeš na nějakou piškotéku, kde se vrtí nějaká pěkná micina, co se ti líbí, tak ti to nedá a pozveš na panáka. Potom nedá ani na tobě, ale co už, aspoň jsi to zkusil. Zbytek tohoto fajnového večera si náravně užijete ve společnosti svých přátel a alkoholu. V sobotu ráno se probudíš a jsi rád, že jsi doma a že si pamatuješ všechno, kde jsi byl, co jsi dělal, s kým spil, co spil a vůbec co se všechno stalo. Omyl. Velký omyl. Totiž napíše kamarád, jak je mu zle, jak starý sviní, kolik má fotek a videí a jak to bylo úžasné a že se skoro i poblul a tak dále. V ten moment se ti začnou vybavovat útržky včerejšího večera. Vzpomeneš si, jak jsi zdával baňu s kde kým a myslíš si, že to nejhorší, co se celý večer stalo, bylo, že se DJ složil jak origami pod svůj stolek. Myslíš si to, až dokud ti napíše kámoš, který včera vlastně nepil a vezl tě dom. Po zjištění, že jste vymětli další 3 piškotéky a tančili jste utyče na zíp do půl těla, od spodu, začneš pomalu přemýšlet, že bys měl změnit svůj život. Vylezeš teda z postele a jdeš pozdravit svoje milované rodiče. Otec měl naštěstí plno času si připravit pár hlášek, které budeš poslouchat celý den. Ja pozor, slunéčko nám vyšlo. Nazdar noťás! Co je? Však večer šohaj ráno šohaj, ne? Pak ti ještě povykládá, jak dojel z ráno dom, pěkně poděkoval za odvoz tak, že to obudilo půlku dědiny a nakonec ještě šel z nahajzl, kde si zpíval z vysoký jalovec na celý barák. Po tomto zjištění zkusí sněst kousek vody a rohlíka, aby ten zbytkáč rychlejc vyprchal a do toho se modlíš, abys ten rohlík neviděl ještě jednou. Pak už dopoledne pomalu končí, protože stával skoro na oběd a jediné, na co už ti zbývá čas, je tak smazat všechny označení na Facebooku a napsat tomu kámošovi, co tě zburcoval, že už se s ním přestáváš kámošit, protože jeho nápady nikdy nedopadnou dobře. Pak už se jenom natáhneš do postele a do večera nevylezeš z pokoja. No a potom ti napíše zase ten samý kámoš a ty mu zase kývneš. Tož asi tak probíhá páteční den a sobotní dopoledne. Schválně jsou zvědaví, kolik lidí se v tom aspoň trošku najde. Díky teda, že jste se dívali, doufám, že se vám to líbilo a pokud to bude mít aspoň 100 zhlédnutí, tak budu točit další video. Tak se teda tím mějte a čágo bágo. Hned na to vyskočíš jak klopkan. No. Se musím rozmluvit jak Ray Korantenk před zprávama, kurňa. Po cestě porušíš asi 3622 pravidel silničního provozu. No. Po zjištění, že jste zapomněli svůj text, je tak maximálně smazat všechny označení na Facebooku a výborně tady kdo si chodí.